Dámy a pánové, vítejte u dalšího podcastu. Teď jsme se sešli v podstatě v kompletní sestavě, víceméně jeden tady chybí, to se dá oželit. O čem se s budeme bavit je Peak Week. Peak Week a spoustu pohledů na něj a metody, možná naše vlastní zkušenosti. Zadefinujte mi, kluci, asi to je Peak Week z vašeho pohledu. Taníku, co je Peak Week? Za mě, dřív se tady říkalo superkompenzace, teďka už je modernější nebo zarytější tady tenhle termín Peak Week z USA nebo z UK. A za mě by to mělo právě v tomhle týdnu bys měl dosáhnout té svojí vrcholové formy. Proto ten peak, proto mně se to třeba osobně líbí víc než superkompenzace, mně se osobně víc líbí nabírací fáze než objemová, protože to mi přijde, že obě tyhle slova už jsou přebytky nějakých starých dob, kdy jsme to takhle i my dělali, když jsme jeli objem, když jsme dělali superkompenzaci, ale teďka děláme nabírací fázi a děláme ten peak week, kde, jak říkám, dosahujeme toho svého píku pro tu danou sezónu nebo pro tu danou show. Davčo, v jakém stavu bychom měli vcházet do peak weeku? No tak víceméně ta forma jako samozřejmě, nebo takhle, je o tom, že každý si, nebo takhle, je to nějaká ta představa, si myslím, že hodně lidí je taková, že v rámci peak weeku vykouzlí prostě nějaký zázrak, ale ve finále, když se budeme bavit, tak to zlepšení té formy tam je v rámci jednotek procent, jo, takže ve finále ta forma už by měla být určitě připravená, už ten člověk by měl být minimum tuku a za mě i v rámci toho peak weeku už by měl být v nějaké takové, jako nechci říct, já nevím, jak to úplně definovat, ale neměl být úplně přepálený v rámci jídla, v rámci kardia, v rámci tréninku, protože víceméně, to je zase už ale spíš o tom, jako, jakým stylem ten peak week jedeš, ale za mě by měl být, jakoby, když to tak řeknu, v klidu, v pohodě, i v rámci tréninku, i v rámci jídla, jakoby, ač pořád se tady bavíme o nějakým píku, kdy prostě člověk je bez tuku a rozhodně se nebude cítit nějak extrémně dobře, tak za mě by prostě neměl být rozhodně přepálený, když to tak řeknu. Jako okay. Úplně. Hele, ještě Dave, dodatková otázka. Mluvil jsi o tom, že se tam dají udělat malý změny. Jaký ty změny asi můžeme očekávat na tom výsledku? Na tom výsledku, no tak spíš hlavně optický, že jo. Člověk by měl přijít, když to tak řeknu, optimum je, že budeš prostě co nejvíc suchej, co nejvíc ostrej a zároveň co nejvíc plnej, že jo. To je takový to, co by každý chtěl, že jo, ale nemůžeme čekat, když člověk prostě bude mít ještě na sobě nějaký tuk nebo bude prostě jednoduše tlustej, takže ten poslední týden, ještě k tomu samozřejmě říká se peak week jako týden, ale ve finále to může být klidně 2 týdny, může být klidně 3 týdny, to je úplně jako jedno. Jo, takže ten víceméně ten look se vylepší v rámci jako za mě jednotek procent. No, jako není to nic magického prostě. Pokud tu formu máš už před peak weekem, tak bych za mě dělal minimum změn, než naopak dělal hodně změn, protože spíš pak tu formu jako zkazíš. Mm-hmm. To jsi mi nahodil hezkou otázku, já měl totiž nachystanou další a to je na Kubu. Kubo, jaká ideální délka toho peak weeku, teda peak týdne, ale ono to nemusí být týden, jak jsme se bavili. Jaký ideální čas jsi na to dal ty? Dejme to u posledních závodů. Nebo u jedných z těch závodů, kde to bylo ideální spíš. V podstatě, jak Dave říkal, můžou to být 2 týdny, ale taky to můžou být klidně 3 dny. Určitě to záleží od toho, jestli už jsi připravený. A v tom ideálu, podle tebe? Já bych řekl ten týden a potom záleží, jakou strategii zvolíš. No. Mm-hmm. OK. Daníku, jaký se tam dělají hlavní změny teda? Asi začneme u cvičení. Pojďme se cvičením. Co bychom měli očekávat u peak weeku? Ideálně. Tak tady bych chtěl navázat vlastně na to, o čem už mluvil Dave a o tom vlastně my bychom měli teďka v tom peak weeku snížit ten stres na to tělo, což znamená, když my pojedeme takové ty tréninky, jak zase klasicky bylo zaryté v té superkompenzaci, že první 3 dny jedeš jakoby vypalovačky a pak to plníš, tak když ty to tělo prostě takhle ždímeš, tak těžko už ho úplně naplníš, protože je unavené. Ty svaly jsou opravdu unavené a většina pak těch závodníků vypadají dobře až po soutěži, kdy právě zvolní, jo, kdy to už stihnou dojíst a tak dál. Takže ty bys měl už zvolnit v tom tréninku, což u nás se budeme bavit deload trénink, kdy ty jedeš cviky, které znáš, trénink, který znáš
aby zase tělo nestresoval změnou těch cviků, změnou celého toho tréninku, ale jedeš intenzitu na 70%. Pro někoho může být třeba 2-3 opakování v záloze, řekněme se bavit, jo? Tak, abys prostě nešel už do svalového selhání, tím ty svaly prostě nedrtil, nezadržují vodu, nejsou unavené a tím pádem lépe odpovídají. Lépe tu vodu dostanu z těla ven, lépe dostanu glykogen do svalů. Jo? Takže zvolnění v těch trénincích. Já to třeba, i když se vrátím k tomu časovému, já třeba začínám peak week už 12 dní před, kdy už to monitoruju a podle toho, v jakém je ten daný sportovec prostě v formě, tak buď mu řeknu, hele, ještě týden jedem, vidíme to na konci, nebo už mu řeknu, hele, když už je hodně unavený, už třeba je jedno opakování v záloze 14 dní před, 7 dní před už jedeme deload, jo, a tak dál, a tak dál. A pak třeba různé strategie toho plnění voli, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže zásadní pro mě je zvolnění v tom tréninku a zanechat ty cviky. Dost často třeba někdo mění fitko, protože letí někam na závody a chce vyzkoušet spoustu nových strojů, protože je to zajímavý, že jo. Ale ty bys měl v ten den už dodržet právě ty cviky, tu strukturu tréninku, jak jsi zvyklý, protože zase tím, nechci říct, vystresuješ to tělo, ale prostě dáš těm svalům zase zabrat na to, co nejsou zvyklí a tím už si trošičku narušuješ to, co ty chceš vlastně. Ty chceš, ať ty svaly jsou co nejvíc v pohodě. Mm-hmm. Dave, zakomponuj mi do tohohle nějakým způsobem, jak bys asi dělil ty svalové partie dejme tomu těch posledních od pondělí, závodíme v sobotu, tak od pondělí jak bys to jel? Někdo jezdí full bodyčka každý den, kruháče, jak bys to komponoval takhle? No hele, já bych asi nevymyslel žádný složitosti, trénoval bych v rámci rozložení stejně jako doposud. Jediný, co bych si asi pohlídal, tak je trénink nohou, který bych dal jako, víš, to řeknu, kdyby se bavili o tom nějakým týdnu, tak bych ho dal na začátek toho týdnu, potažmu toho cyklu. To bych jakoby směřoval v rámci tréninku nohou. Jo, a jak říkal Dan, všechno deload, nic by tam nemělo proběhnout do selhání, ale potom bych se držel jako standardního a nevymýšlel bych jako, že bych to nějak extrémně dělil, spíš bych zachoval ten trénink, na který je ten člověk zvyklý, protože i jakýkoliv rozdělení, i to blbý pořadí cviků, tím může trošku ten trénink rozhodit a ty, když to tak řeknu, chceš minimalizovat jakýkoliv stres a jakýkoliv změny, protože ty hledáš u toho člověka, víš hruba asi už, dejme tomu, kdy vypadá, vlastně v tom píku ty hledáš to jeho optimum, kdy on vypadá nejlíp, že jo. Na to se chceš dostat. A k tomu ty vlastně dojdeš tím, že budeš, víš to tak řeknu, dělat minimální změny potom, jakoby v nějakým tom závěrečným týdnu, že jo. Takže já bych jako za mě nevím, jediný, co bych tam dal jako pravidlo, tak nohy bych cvičil co nejdál od těch závodů. To je si myslím takový jako standardní pravidlo, ale potom bych ten split tréninkový potažmo nechal stejně rozdělený, tak jako měl doposud. Mm-hmm. Kubo, cvičil bys ještě poslední den do závodu, nebo už ne? Kdy je podle tebe ten ideál, a zase bavíme se o tom ideálu, kdy je ta poslední možnost cvičit? Upřímně já jsem teďka zkoušel, měl jsem vlastně 3 soutěže a jednu jsem měl den vlastně před ní volno a druhou soutěž jsme to zkoušeli tak, že jsem ještě den před závodem šel cvičit, abych to jakoby naplnil a popravdě velký rozdíl jsem tam neviděl. Asi to i záleží od té psychologie toho člověka a někdo možná má potřebu jít fakt cvičit, někdo prostě radši si odpočíne. I s tím cestováním, jak říkal Dan, určitě to bude mít vliv i na tohle. Dopověz, Daníku, co jsi chtěl. Chtěl jsem jakoby dopovědět k Daveovi, ještě co zmiňoval, tak trénink nohou u kluků, ano, souhlasím, ale u holek já zase paradoxně ještě třeba vlastně, když soutěží v sobotu, tak ve čtvrtek ještě třeba jim dávám trénink hýždí, jo, takhle před soutěží, protože tam nechceme takovou tu ostrost, naopak to chceme naplnit ty svaly, chceme to trošku i lehce zatáhnout, takže tam třeba specificky, já jim ještě zadek s nima jedu třeba i klidně den před soutěží jsme jeli s holčinou jakoby ještě takovou trošku jenom pumpovačku hýždí. A co se týče ještě jakoby k těm klukům, k té fázování té partie, třeba i to teď jsem dělal teďka s jedním klientem, říkám, hele, tvoje slabina jsou záda, takže záda bude poslední trénink v tom jakoby
v tom rozpisu splitu budou záda, protože ty jsou slabina, ty chceme co nejvíc doplnit, tam už ke konci máš více jídla, už si více fresh a pak třeba 2 dny před vršek těla a zase víc to zaměř na záda, trošku prsa, trošku ramena, jo, takže hodně specificky tomu danému člověku, no. Pecka, to je tip, co bych si mohl vzít já, děkuju. Jo. Hele, já jsem třeba u sebe, když to vezmeme, můj peak week poslední byl trénink vlastně, já jsem měl spodek, nohy, pak jsem měl vršek, volno, vršek. Já jsem měl 3 tréninky jenom v týdnu. Jo. A jako stačilo to, takže tam jde hlavně o to, aby to tělo nebylo unavené. A jak třeba říkal i Kubis, jestli dáš trénink před nebo vynecháš, tam jde hlavně o to, aby prostě ty svaly byly fresh, abys nebyl unavený, aby se to pěkně plnilo, aby to odpovídalo. Takže velmi individuální a za mě každý peak week třeba jiný i s tím daným sportovcem. Ale já bych tady možná všeobecně, jako ať to tady padne, zmínil, že prostě bavíme se tady teďka o asi nejvíc individuálním tématu v rámci bodybuildingu a jako to co tady asi nejde moc jako říkat pravidla, protože ne. jako můžeme se bavit vždycky na nějaké všeobecné rovině, ale prostě potom budeš mít vedle sebe 2 lidi a budou to mít klidně úplně rozdílný, můžou stejně vážit, jít do stejné kategorie, ale budou mít úplně rozdílný peak week a ten třetí třeba ten peak week ani dělat nebude ve finále a všichni dosáhnou toho, že budou vypadat nejlíp. Jo, takže to je možná celkem dost důležitý tady fakt jako zmínit, že je to o tom znát toho člověka, vědět, jak na co reaguje a podle toho jako i ten coach a potažmo přemýšlet už minimálně měsíc před soutěží a možná mít už i trošku za tu přípravu najít takovej ten jeho ideální look, kdy vypadá fakt jako nejvíc po kolika jídlech, po jakým množství vody, s jakým množství soli, s jakým potažmo množstvím draslíku a najít ten jeho pík a potom to časovat na ten datum těch závodů a potažmo i hlavně i na tu hodinu, že jo, těch závodů. Bezvadný. Jo, a to je good point, jelikož čím víc individuálních cest si tady ukážeme, tím víc těch cest stejně vedoucích k jednomu cíli, bude to už nějaký jako návod vlastně. Jo, nebo budeš znát to větší spektrum jakoby možností, což je jako bezva. Ale to, co řekl, jenom krátce, to, co řekl teďka Dave, je naprosto perfektní definice peak weeku. Jo, implementovaná na každou, naprosto perfektní definice peak weeku. My tam hledáme ten perfect look toho daného sportovce v té dané možnosti, kde on je, v jaké je plnosti, v jaké ostrosti. To je přesně ono. Takhle by měl být definovaný jakoby peak week, co to vlastně je. OK, asi bych odpovědi koncipoval tak, že se, pokud to v otázce nezazní jinak, bavíme o ideálním, optimální možnosti jako nějakého východu, jo. Dane, dejme tomu, kdyby jsi měl teď konci jednoho závodníka ve státech a ten měl o víkendu závody a další víkend zase závody, nějaký velký, dejme tomu. Jak bys u něj, a bavíme se o závodníkovi, co možná by byl ve státech, jo, tak jak bys u něj koncipoval asi ten split individuálně, obecně? Individuálně, obecně, tak potom trénink, teda po té show, jestli to tady rozkliknu, po té show, tak samozřejmě nohy. Vždycky ty nohy, protože ty jsou nejvíc depleted, tam, jak říkal Dave, nejvíc prostě to vyždímeš, jsou nejnáročnější, vyždímeš to po té soutěži si naplněný, takže určitě nohy. Já sám jsem to vždycky dělal i po závodech, první trénink nohy a myslím si, že to bylo takové nepsané pravidlo, vždycky po show první trénink mají být nohy, že jo. A jsi takový nahecovaný, víš, jako namotivovaný vlastně z toho. Z té soutěže jsi takový heclej, tak to pak jako jede. Jo, ty myslíš takhle, že ty myslíš, že já jsem teďka heclej. Ne, obecně, že já to tak vždycky měl, dej to, no. No jasně, a je to dobrý. Hele, a potom další záleží třeba, já preferuju to, že pokud prostě cestuješ v tom peak weeku, tak v ten den necvičíš. Jo? Takže v ten den, když je peak week, tak prostě necvičíš, takže je den od tréninku. Takže jakmile mi prostě řekne, hele, tady třeba v úterý cestuju, tak necvičím. Jo? A potom byl teda trénink, nebo potom trénink push. A jak jsem říkal, přibližuju soutěži tu slabinu, což je pull. A
před soutěží vlastně 2 dny vršek, jak jsem říkal, pumpovačka, primárně ten vršek. Hej kluci, vole, mě rozesmíváte, já se nemůžu soustředit. Jako. My máme ještě vlastně chat bokem a tam se občas házíme klacky pod nohy. Abyste pochopili, co se Daníkovi nelíbí. To je, abyste jako mě rozhodili a potom řekl nějakou blbost, vole, a pojede to internetem, že jo? Jo, no tak. Takže nevím, jestli mě vůbec poslouchat, co jsem říkal. Říkal jsi teďka pumpovací trénink, víceméně v rámci vršku, že jo? Jo. 2 dny před soutěží, den před soutěží rest. Takže jakoby takový úplně klasický ten. A jak říkám, třeba já sám u sebe jsem to měl opravdu individuálně, že jsem měl fakt jakoby vršek, teda spodek, vršek, volno, protože jsem cestoval, jo, dlouho jsem cestoval, kde si, co si, takže uspůsobené i tomu a stačilo to na tu plnost, jo, nějaký posing a tak dál. Kubo, teď tam zase popiš ty, jak jsi to měl dělený. Popiš nám jakýkoliv týden, co se ti jako líbil vlastně z té poslední závodní sezóny. Tak vlastně to byl ten první týden před Moravou a musím říct, že tam to bylo jako hodně individuální, protože ten týden jsem právě měl výcviky na vodě u hasičů. Takže můj tréninkový split vypadal nohy, záda, pak jsem měl volno a to jsme byli na té vodě vlastně do večera a potom ty poslední partie byly vlastně prsa, ramena a ruce. 2 dny před tou soutěží. Den před soutěží jsem měl ještě jeden výcvik, takže právě i kvůli toho tam bylo to volno. Takže asi tak mojemu píku. Ovlivnil ten výcvik nějak ten shape? Myslíš, že byl na škodu? Nebo si to nedá dělat hlavu? Připouštěl jsem si to. Nice. Jsem prostě nic s tím neudělám v podstatě, takže dáme si tady výcvik pěkně a zítra naprkná, takže bral jsem to tak, jak to je. No. Asi bychom se mohli dostat teď k jídlu. Tak zase, jak koncipujete dávkování živin v tom týdnu, nebo v tom, ne týdnu, ale v tom celém období? Nějaký zase ideál. Dave, začni. Ale tak zase, já se trošku vrátím k tomu, co jsem říkal. Tady je to prostě strašně jako, tam záleží na tolika těch aspektech, jakože prostě chceš tam prostě, dám příklad, najdeš nějaký, nebo takhle, když řeknu nějaký úplně takový, nebo ne optimum, ale takový, co se mě nejvíc často osvědčí, tak je víceméně to, že chci, aby závodník byl třeba připravený už většinou těch 14 dnů před, kdy už prostě víme, že ta forma je prostě hotová, že už ten tuk je víceméně stažený. Tím pádem začneš potom snižovat stres, ubereš kardio a logicky začneš přidávat jídlo. Že jo? Takže to víceméně potom v rámci třeba toho posledního týdne to může vypadat tak, že klidně ten člověk může celý týden být na nějakých udržovacích, když to řeknu kaloriích, udržovacích makrech, prostě kdy tam neprobíhá žádný ždímání, jak se tady hodně často prostě dělá, to, že prostě musíš 3 dny vypalovat a takové věci, kdy ve finále jenom to je víceméně úplně proti tomu, kdy ve finále ty ten stres akorát navýšíš a to tělo za mě si myslím, že spíš logicky bude vypadat hůř, protože co si budeme povídat, vždycky všichni říkají, kdy vypadáš nejlíp? No vypadáš nejlíp 2 dny po závodu, když se nažereš, opadne ti stres, tak vypadáš většinou nejlíp, že? Takže tady tohle snažím směřovat, takže když bych to tak řekl, tak třeba 2 dny před závody můžeš plnit, ale řešíš to na denní bázi zase. Máš denně kontroly s tím člověkem a záleží, jak to tělo jeho prostě reaguje a na základě těch dat, který máš, tak prostě nastavuješ to jídlo jakoby dál. Takže zase tohle je takový, jako na co nejde úplně ani jako úplně univerzálně odpovědět. Za mě je to o tom každý den s tím člověkem, třeba ten poslední týden, každý den prostě mít napsaný nějaký makra nebo mít napsaný nějaký jídelníček, dejme tomu, který musí splnit a potom další den ráno prostě check-in a vidíš, jak kam ta forma směřuje. A podle toho to víceméně nastavuješ dál, jakoby. Jo, takže za mě tady úplně nejde, já ti úplně nedokážu říct jako nic konkrétního, jako. Ale v jedné z minulých epizod tady podle mě zaznělo, že pokud se musí v Peak Weeku plnit na víc než 600, tak jste někde udělali chybu.
No a to je přesně to, za mě to je, o tom to je, prostě, že člověk je naopak většinou přepálený, ať co se týče tréninku, tak prostě co se týče diety je předietovaný úplně zbytečně a potom to tělo logicky na to nereaguje na 600 sacharidů, no jasně, že nereaguje, protože to tělo je tak, když to řeknu, tak ve sračkách, že prostě potřebuje daleko víc a teď, když to vezmeš ruku v ruce tím, že potřebuješ na stage kontrolovat střed těla, takže ve finále tvoje úplně ideál by měl být, že toho peak looku dosáhneš co nejmenší množství jídla. Že jo, logicky. Takže ve finále tohle jde, když to tak řeknu, proti tomu. Takže ty, když potom plníš na tisícovce, tak jak pak ti kluci vypadají? Nedokážou ovládat střed těla. Ve finále to tělo je vystresovaný a klidně jim může trvat 2-3 týdny, než se dají zpátky dokupy, že? Přesně tak. Já třeba, když jsem i stahoval váhu posledně na Olympii, tak pak následně jsem plnil jenom na 500 pade, protože to stačilo na naplnění těch svalů do jejich maxima. Je potřeba si uvědomit, že tím, že když dáš 1000 sacharidů, tak za těch třeba den, 2 prostě větší nebudeš. Ty svaly zbudoval v off-seasonu a oni mají nějakou velikost a ty potřebuješ jenom dosáhnout té jejich plnosti. Jo, takže i třeba řeším právě i s klukama, jsem měl fakt velkýma, jo, třeba i s Peťou Šídlem, tak 125 kg borec, ale já mu říkám, kamu, to stačí prostě, kolik máš. A on, já bych zvládl víc. Já říkám, já vím, že máš hlad, to je dobře, to je moc dobře, že bys zvládl víc, ale já říkám, já tě vidím, jak jsi byl plochý a vidím tě, jak jsi plný. Teď jsi plný. Když dáš víc, větší nebudeš. Jo? A stačí to na 125-kilového chlapa, klidně nějakých takových 500, 600, protože už jedeš celý ten týden k tomu a už teďka jsme si spolu ráno psali, říkám mu, jo, dobrý, přidej 50 sacharidů a zvolni tréninky. A za 2 dny si napíšem, jo, a už pojedeme každý den třeba kontrolu a už třeba budeme víc navyšovat. A takže s nimi snižujeme prostě ten fetik, my snižujeme prostě tu zátěž na tělo, ale zvedáme jídlo. A takovému klukovi, co má 125 kg, stačí i 500 sacharidů. A pak máš kluky někde třeba na Moravě, co mají 70-80 kg a mají 1500 sacharidů. S tím, že mají třeba 3 dny nuly a pak 2 dny 1500. To nejde prostě, to je nesmysl, to je jenom plnění střev. Jaká je úloha tuků v tom plnění? A dejme tomu v těch fakt posledních dnech. Jak vy využíváte? Já jsem často dával losos den do závodu a takhle, používají se másla a takhle. Jakoby dá se plnit na tucích, dá se ten vizuál toho svalu, ta jeho naplněnost udělat i z tuků? Ty neplníš na tucích, ty plníš na sacharidech, ale potom, já říkám, jakmile my najdeme ten perfect look, tak ho držíme a držíme ho za pomoci těch tuků. Takže když třeba naplníme ho, třeba budu se bavit teďka o tom Peťovi zrovna, když to naplníme ho nějakýma 500 sacharidama, 600, ale váha nám lehce padá dolů, tak mu o to navýším tuky, ale sacharidy už mu nechám, protože už dosáhl té plnosti a už bych mu plnil jenom střeva, ale když přidám trošku ty tuky, tak to zastabilizuju, zpomalím to střebání, podržím ten glykogen více ve svalech, protože tuky se střebávají pomalej a tím to stabilizuju. Takže já to třeba dělám tak, jakoby, že naplním, najdu ten perfect look, vím, že potřebuju tolik bílkoviny na jídlo, tolik sacharidů na jídlo, tolik tuku na jídlo. To jsme vlastně s Peťou udělali. Našli jsme, kde vypadal nejlíp a jsme napočítali a říkám, aha, tak tohle je to číslo prostě, čeho se budeme držet. Ale on má 10 jídel. To je masakr. On mi říkal, já jim v noci 2 jídla. Říkám, ty vole, no, tak to bude pro mě teď problém najít kolik. Já zmiňoval to, no. A tak říkám, no dobře. Říkám, tak jo, zase zajímavá výzva. Takže jsme to nějak vymysleli. Ano, a tím pádem já jsem mu neříkal třeba jakoby takhle na den, ale říkal jsem mu přesně na jídlo, kolik to dáme. A on už si to rozložil podle sebe, jo? Takže on si to rozložil 10 tuků prostě do každého jídla a tím to bylo optimální. A my jsme zjistili, a já říkám, Peťo, takže teď už víme, prostě tohle potřebuješ a tolik vody potřebuješ. No a pak už to držíš jenom do soutěže. Protože takhle vypadáš nejlíp, takže víš, kolik bílkovin, kolik sacharidů, kolik tuku, kolik vody k tomu. A jdeš. Nejsi suchý, voda lehce dolů, pracuješ s tím, jo, a tak dále. Nejsi plný, sacharidy. Jsi plný, váha jde dolů, nebo potřebuješ držet plnost, tuky. Já říkám, já tahám za nitky prostě. Ale vypadá to jako, když dojíš, OK. ale tady jde pěkně jako vidět to, jak ti s tím člověkem musíš pracovat na denní bázi prostě. A tady jako, to je takový pěkný red flag prostě, pokud ti coach pošle super kompenzaci týden dopředu,
a nechce po tobě žádný check-in v rámci průběhu týdne, tak je něco špatně. Jako, jo, teď si povězme, kolik z vás dostalo prostě plán peak weeku prostě týden dopředu, takhle podle něho jelo a ve finále celý týden si se svým potažmo hodně v uvozovkách koučem ani nenapsalo třeba, jo, jako dřív to také bylo standard, že jo, dostal jsi prostě peak week a hotovo a všichni to měli stejný prostě, ale teď tady jako z toho jasně vidíš, že to takhle vůbec jako nemá být a ty máš s tím člověkem fakt jako pracovat na denní bázi. A tohle je za mě jako jasný red flag, hele, pokud takhle dostal někdy prostě nadepsanou super kompenzaci, tak jako za mě asi vymění kouče, no. Ale víš co, tady pořád ještě tohle celkem fičí a fičí tady to, že bez soli, bez vody a hodně sacharidu. A ještě pak třeba i rozpíjení. Já jsem měl holku, co mi řekla, že 2 dny pila 8 litrů vody, 50-kilová holka. Jo, 2 dny pila 8 litrů, pak měla gram soli na den a půl litra vody. No tak to je o tom, že někdo skopíroval super kompetenci pro kulturistu a dal to bikině, vole, no, tak jako co, no. A ještě 2005 napsanou, si myslím. to. Takže vlastně Daník zmiňoval, jak chystal kluka, co má 125 kg. Mě zajímá, jak to plnil člověk, co má o 50 kg míň. Kubo, jak jsi to plnil na posledních závodech? No. Možná ještě přijde, možná víc než o 50. Možná 55 dokonce. V podstatě to bylo hodně blízko tomu, co říkal Dave. Měli jsme vlastně 3 dny v podstatě na udržovacích kaloriích. Potom řekněme, že to jsem měl nějakých 200 gramů sacharidů. A potom jsme to přidali na 300 pade. Zareagovali jsme vlastně na to, jak se to vyvíjelo. Váha šla nahoru, vypadal jsem plný, zároveň i ostřejší. Tak jsme zkusili ještě přidat. Dali jsme na 400, vlastně jenom o 50 gramů víc. A tady tohle to bylo všechno. Ráno vlastně před závodama jsem měl 2 jídla, 100 gramů rýžové kaše. Počkej, k tomu poslednímu dní se ještě dostaneme. To ještě dáme samostatně, to mě ještě zajímalo. Takže v podstatě jenom o maličko víc sacharidů než to. Žádné tisícovky, žádné 2000. OK, zajímavý. A teď mě zajímá chemka. Co chemka a peak week? Mění se, co se mění, nemění? Dave, začni ty. To se nemění, zase záleží. Je to zase hodně individuální, budu se opakovat, ale prostě pokud se 14 dnů předem připravený, vypadáš úplně suprově, což víceméně chceme, tak budeš dělat minimální změny, ale samozřejmě můžeš modulovat nějak jakoby s poměrem jakoby testosteronu a estrogenu, což ti docílí takovej ten logicky suší look. Jo? To je za mě taková jakoby nejvíc manipulace, která se víceméně dělá, která jakoby asi má smysl, ale zase bavíme se o tom, že prostě je to individuální, jako tady ještě, jo, v rámci těch látek je to dvojnásobně individuální, jako jo, protože tam hraje spoustu faktorů tady v tomhle roli, no, takže za mě tady v tomhle bych jediný, co bych měnil, tak bych šahal po tady tomhle. Samozřejmě se můžeme bavit i vlastně o použití vlastně orálních, jo, což za mě, já jsem celkem ne, že odpůrce, ale za mě takový to klasický, jak se tady traduje, že prostě udělá ti to tvrdost, vytvrdí tě to, udělá ti to hustotu svalů, prostě úplně nejsem toho zastánce, já to spíš vidím jako nějakou podporu na tréninku v rámci toho, když už ti v dietě výkony padají, což logicky padají, tak díky tomu krátkému poločasu rozpadu, tak tam vidím jakoby to užití před tréninkem, ale jako jinak jako ten kosmetický look to taky vždycky bude mít samozřejmě, ale není to ani tak za mě kvůli tomu, že prostě je to spíš jenom díky tomu krátkému poločasu rozpadu a je to hlavně díky tomu, že ty navýšíš celkový load těch látek za týden. Ani tak ne, že by to bylo, že ti to prostě udělá tvrdýho, tvrdší, protože ta struktura té látky je jako ve finále furt stejná, že jo? Takže ty jenom prostě přidáváš miligramy k miligramům, že jo? A to má potom za následek ten look, který tam prostě je. Já jsem si všimnul, že když
Daník s něčím souhlasí, tak kejve nahoru a dolů. A když k tomu má něco, co by doplnil, tak jde zleva doprava. Tak Dane, co bys doplnil? Já jsem nechtěl jsem doplnit, ne, tady. Já měl jsem kejvačku ze strany na stranu. Takový to zvažování. To jsi tam měl, pojdej. Tak teď jsme zase dostal, vole, normálně jsme vykolejili. Povídej, to mě zajímá. Hele, jako za mě přesně, jak to říkal, hodně individuální. Já zase nemám nějaký daný protokol, který bych jel s každým. Je to velmi individuální faktor. Je tam potřeba zohlednit více věcí. Někdo je takový typ, já bych řekl, takový sushi a ho potřebuješ držet více plnější, takže pracuješ s určitýma proměnnýma, kterýma si tím pomůžeš. Někdo je zase takový, řekněme, více estrogenový typ, který drží vodu, takže zase potřebuješ s tím pracovat malinko jinak. Velmi, velmi individuální, jo? Takže úplně bych asi nezacházel do detailu, ale asi tak, jak jsme se bavili, je potřeba to zase podle toho, z jaké pozici vycházíš, každý den to řešit a tak dále, no. Nerozváděl bych to asi úplně. Kubo, já bych nechtěl, aby se cítil jako, že jsi bokem teďkonc, ale ty tu zkušenost s chemkou asi nemáš, viď? Takže Kreatin nechávám až do soutěže. Bezvadný. Jsi sypač, ty vole. Ale počkej, Dane, ale jsou tam nějaký zákonitosti, něco se jako vyndává, ne? Nebo jako, že klen už poslední den do závodu se nedává a takovýhle věci. Nebo mýlím se? Jasně, ty spalovače už v posledním týdnu vyřazujeme, protože jakoby tam to nedává ani smysl z pozice toho, už by ta forma měla být hotová. Mm-hmm. Ve Slezsku nám vypadává net, to vypadá. Kubo, jsi v pohodě, veď ještě. OK. Dave, mohl bys se napojit? Já, jasný, no. Jste se smál tomu internetu, no. Teď Dan nekejvá hlavu, každopádně. Ne, teď je úplně offline, teď zasnul. Ono asi teda, myslím, že obecně by se dalo říct, že jak Dan říkal, některé ty látky prostě budou držet víc té vody, ale ne vždycky je to úplně špatně. A i když teda s tím nemám takovou zkušenost, tak myslím, že Dave se mnou bude souhlasit, že právě to, jestli to zůstane. Co je, máš výjezd? Já se omlouvám, nechám to běžet, jo, normálně. Sorry, kluci. Sorry. Pohody, to je zajímavý. Ale to je normálně... Abych vám vysvětlil, co se teďko stalo, jo. Kuba má službu a jelikož mu zasvítilo nějaký světlo, tak to asi vypadá, že mají pohotovost a Kuba je hasič, takže teď on zde buď sundavat kočku ze stromu, nebo vytahovat děti z plamenů. Doufám, že to je ta kočka. Okay. Hele, takže... Jsme tady zbyli na duet jenom. tak jsme odpadli, no, tak jako dívej, jako já si myslím, že jsem více všechno tady v rámci jako PAD řekl, je to hodně fakt jako individuální, jako tady v tomhle, jo, tady, a zase to už je jako i nějaký, tady bych asi úplně nezacházel prostě do detailu, to asi nemá úplně jako moc ani smysl, jako protože je to takový útržkový, jako a ve finále stejně to všechno musí hrát jakoby v celku dokupy i s tím jídlem, i s tím snížením stresu, tak prostě to, jak jsi zbavil o těch spalovačích, tak ano, logicky dává smysl je mít už dávno pryč, protože je to nějaký stres pro tělo, že jo, co si budeme povídat, jakoby. Jo, takže pokud my se snažíme ten stres před tím peak weekem, no v tom peak weeku snižovat, tak tohle prostě dává logický smysl, jo. Mm-hmm. Co jsem se chtěl zeptat Kuby, a už ho tady nemáme, už hasí, tak vlastně ta samá otázka, ale na suplementy. Je tam něco, jako jsme se bavili o těch nelegálních spalovačích, tak něco z těch legálních suplementů, co už jakoby, ačkoliv se to v průběhu diety používá, tak na konci bys to asi jakoby nezakomponoval. Ale já se budu furt opakovat, ale já jako se snažím vždycky dodržovat to, že dělám co nejméně změn, jako. Jo, prostě to platí i tady. Pokud máš ten dobrý look tady s těma suplementama a s tím, co všechno dáváš, tak proč bys dělal jako změny, jo? Ty se snažíš právě naopak ty změny dělat úplně minimální. Já nevím, jako nenapadá mě žádný suplement, který bys vyloženě, jako hodně se říká, že se výsazují sladidla, že jo?
Jo, všeobecně, nebo hodněkrát se to dělávalo, ale třeba zase, jako pokud ten člověk vypadá dobře i s takovým množstvím sladidel, který dává, proč bys mu je dával pryč, jako Yes. nebo to stejný vlastně platí v rámci jídla, jako laktóza, tady tohle, prostě se vždycky říkalo, že prostě musíš tak měsíc před závodem a prostě mléčný výrobky pryč, jako proč, jako není jediný důvod, jako za mě. Pokud ten člověk prostě vypadá dobře i s tím, že prostě pije litr mlíka denně třeba, tak ať pije litr mlíka denně dál prostě. Mm-hmm. Daníku, vítej zpátky. Jo, sorry, internet mi vypadl, hodil jsem si to přes telefon. No a počkej, a to nevíš, a Kuba měl výjezd. Kuba má výjezd, takže ten se odpojil. Každopádně Loom by měl stále jet, jelikož to nechal zapnutý, takže dívej se na to, spadl někde strom, ne? No, já jsem myslel, že kočka byla na větvi. Dane, já bych se chtěl zeptat, jak se liší vlastně tato téma u děvčat a asi jsme si bavili nebo popisovali, většinou asi lidi napadlo kluky, ale možná jsme se bavili o holkách. Jak se to liší u holek? Hele, právě jsem zjistil, že jakoby u těch holek je to hodně specifické, ale budeme se bavit třeba právě u bikin. Ten Peak Week je úplně, je jiný, než ho děláme my, klasicky. A právě jsem zjistil, co mi přicházely holky, třeba i od jiných koučů, že ti kouči to s nima právě dělají jak s kulturistama, kteří mají 50 kg. Jo, právě jak už jsem zmiňoval, to klasický jako fakt jak s kulturistama, klasickou superkompenzaci, tak, jak by to měl dělat kulturista. Stahovali je na vodě a tak dál, dokonce, jo, i s nějakýma látkama stahovali vodu a podobně. What the fuck, kočka žije? Plný poplach, krucí, plný poplach. OK, tak to je vlastně to nejlepší, to je bezva. Jo. Kočka slezla sama. Povídej, Daníku, dál. No hele, abych se k tomu vrátil, tak u těch holek tam naopak, třeba když se budeme bavit o nějakém pro qualifier NPC tady v tomhle levelu už těch dobrých holek a tak dál, tak by to mělo být to, že vlastně ty tu holku připravuješ tak jako kluka na stage. Dáváš prostě ten tuk dolů, snažíš se držet ty svaly a tak dále a tak dále. Jakmile ona je fakt ostrá, prostě i žilnatá, jsou tam i ty žily, prostě procento tuku je nízké, tak naopak ty na tu stage potřebuješ přinést ten look takový, já bych řekl, little soft, trošku měkká. Ta holka by neměla být žilnatá, neměla by mít vyloženě separaci, prostě rozdělení kvadricepsů, hamstringu, silné rozdělení, napruhovaný zadek a tak dále. Oni mají být takové, řekněme právě, taková figur 2 týdny možná po závodech, taková trošku zataženější. Takže pokud je ta holka takhle ostrá, tak ty naopak směrem k té soutěži trošku zatahuješ. Trošku ji zaobaluješ. Ono tam musí být vidět krásné ty separace, zaobaluješ ji. Takže pro mě jakoby píkovat třeba takhle bikinu je, bych řekl, trošku i někdy náročnější než s tím klukem, jo? Protože opravdu musíš tam být takovéto. Ano, musí být ostrá, musíš trošku stáhnout vodu, ale ne moc, že ta hranice, když tady se budeme bavit, že taháš za nějaké nitky, tak tam opravdu jdeš úplně na tenkém ledě, s kterým si hraješ. A vlastně v podstatě u těch holek, i když ty ji perfektně připravíš, tak v tom závěru je ta manipulace co možná nejmenší. Vodu prostě držíš do soutěže, tím holkem 12 gramů soli prostě do soutěže, tak jak solila normálně, jo. Vodu jak pila normálně, prostě neměním tam. Trošku si tam pohraju s tím, kdy utáhnu tu vodu, jestli o litr jsem utáhl vodu na to, abych dosáhl toho luku. Ale třeba v den soutěže, hele, potřebujeme to podržet, tak děláme tohle. Opravdu pracuješ s tím, jak vypadá v ten moment, jak to reaguje a tak dál. Ale ty změny bych řekl, že jsou tam ještě menší než u těch kluků, jo, a že prostě takhle to musí vypadat, že ta definice opravdu té přípravy bikiny je rozdílná než od toho kulturisty, jo. Žádné velké plnění. Některá to spotřebuje trošku víc naplnit, některá míň. Samozřejmě je to individuální, ale my tam hledáme zase ten perfect look, jak by měla vypadat. Ne prostě... Mně se líbilo, jak jsi zmínil ten little soft, že by měla být. Napojím tady vlastně svoji jedinou osobní zkušenost z dnešního podcastu. Byli jsme na Evels a moje tehdejší slečna tam závodila v bikinách. Pozovala mi ještě, než bylo semifinále, koukali jsme na to, ona byla pochopitelně čistá. A jo, tak ten vzhled je malinko víc soft. Koukal na nás jeden český coach, samozvaný Guru Bikin, a
A bylo vidět, že jakoby takový posměšky v obličeji, známe to. Pak si mě vzal bokem, pojď, já ti ukážu, jak má vypadat bikina. Ukázal mi jeho závodnici. Ta slečna byla stažnější, než jsem byl kdy já. Jo. Nalajnovaný hamstringy, zadek úplně odseknutý. A já neznaje zase takový, jakoby, tu specifičnost bikin v NPCčku, jsem to hodnotil jako stažená úplně fest, nevím, jak to má vypadat, jestli to má vypadat takhle, tak jste to docílili, protože ta holka je 10 z 10 toho, co bych čekal u kulťáka. Jo? To, co bys jako čekal od chlapa, to bylo na té bikině. Ta jeho slečna skončila 9. a moje bývalá slečna byla ve finále, takže tak. A vypadala jako tak, jak vypadala ta jeho slečna asi 2,5 měsíce do závodu. No, ale takhle to má vypadat. Jo, to je ono, co říkám, jakoby ona má být připravena a pak to lehce zaobalíš, jo. Třeba opravdu ty profíčky, oni potom, když jsou fakt hodně už ostré, tak oni se dojídají. Oni tam jí týden třeba více sacharidů, více tuku, dopíjí to, pije více vody, aby se trošku zaobalila, protože ta bikina nemá být prostě ostrá jak břitva, jo. Tam má být prostě ideální ten look, má to vypadat prostě hezky, má být kulaté ramena, kulatý zadek, spodek symetrický s vrškem, uzoučký pás, jo, být rozdělení zadku, hamstringu, ale ne prostě vyřezané hamstringy úplně na práh a zadek naprovovaný. Poslední takový hlavní téma, co bych chtěl, je ten závodní den. Pojďme se bavit o tom, jak asi koncipujete jídlo, zase ideální podmínky. U někoho závodíme kolem 2 hodin odpoledne, tak jak byste to v ideálních jako podmínkách udělali? Dave, začni. No tak 2 hodin odpoledne. Budu se ladit, když vím, že prostě ten člověk vypadá, dám příklad, vypadá nejlíp prostě ráno po probuzení, nebo vypadá, dejme tomu, když bych dali příklad, že vypadá nejlíp večer třeba, jo? Tak ve finále já se budu snažit víceméně ten jeho look, který má večer, tak k tomu budu se snažit docílit v ty 2 hodiny odpoledne, když bude ta stage. No a já budu vědět, že prostě k tomu, aby vypadal večer tak, jak vypadal, jsem musel sníst takové množství jídla, tak ve finále to budu koncipovat jakoby hodně podobně a zase budu pasovat ten jeho look, kdy on vypadá přes ten den nejlíp na ten čas, kdy půjde na tu stage. A stačím si to tak jako maximálně jakoby nastavit. Skvělý point. Tady bych chtěl třeba nahodit to, jak to říkali, i další věc. Kdy chodil Jay Cutler a Phil Heath cvičit? Kolem 11. večer. Protože Olympie se koná až takhle pozdě večer. A oni chodili cvičit takhle večer, protože to tělo si na to zvyklo. A kde ty vypadáš nejlíp? Ty vole, vždycky, když jdeš pouzovat po tréninku, vypadáš úplně nejlíp z celého dne. Jo? Takže já jsem to teďka řešil i s jedním závodníkem, říkáme, hele, tady ta show bude taky odpoledne. Ty chodíš cvičit ráno. 3 týdny před tou show začneš chodit cvičit odpoledne. Aby jsme to tělo na to zvykli, že v ten moment má být nejplnější, vypadat nejlíp a budeme vědět, že k tomuhle potřebujeme 4 jídla a zase, jak jsem říkal i s tím Peťou, my víme, že on vypadá nejlíp, když bude mít, řeknu třeba 40 gramů bílkovin, 80 sacharidů, 15 tuků na jídlo. A už potom vlastně jde buď soutěžit po 3. jídle, po 4. jídle, už to k tomu jakoby časuješ, ale víš, že takhle udržíš ten perfect look. Jo? OK. Já cvičím ve 2 hodiny v noci. Nevíte, jaký závody jsou ve 2 hodiny v noci? No tak hele, v pohodě, do Ameriky. V Americe. Okay. To je New York, Pittsburgh, takže máš ideální finále prostě. Ideálka, tak jo. Tak snad tam i 2026 poletí nějaký tvůj závodník a pojedu s ním. Kubo, jak jsi to dělal ty poslední závody, jedny z těch posledních závodů v ten závodní den? A pojďme klidně jakoby všechny detaily, co si pamatuješ, co se týče jídla. Tak já jsem měl velkou výhodu toho, že jsem měl asi 1,5 kg vlastně rezervu do 75. Takže ráno normálně jsem vstal a v podstatě jsem úplně přesně skopíroval takový můj klasický den. Takže ráno v 5:30 jsem si dal budíček,
Normálně jsem se mohl napít. Vlastně já před snídaní se snažím aspoň litr vody do sebe dát. Měl jsem kávu a měl jsem snídani. Ta snídaně v podstatě byla 30 gramů proteinu. Jestli mám být konkrétní, nebo... Klidně, jestli to také pamatuješ, pojď do toho. 100 gramů rýžové kaše. Snažil jsem se tam dát jako nejméně vody, tak aby se to dalo sníst, čistě kvůli toho objemu toho jídla. A potom, protože jsem věděl, že vypadám nejlíp po 3 jídlech, tak jsem do té stage měl ještě další 2 jídla, kde už vlastně bylo méně rýžové kaše s trochu více medu. A takhle jsme, přesně jak to říkal Dave, vlastně jsme jenom skopírovali ten můj klasický den a tak jak jsem vypadal po tréninku, tak se mi vlastně podařilo vypadat i na té stage, no. S jedinou výjimkou toho, že ten trénink netrval hoďku a půl, ale trval 10 minut nebo 15 minut, co jsem pumpoval před tou stage, ale jinak tam nebyl absolutně žádný rozdíl. OK. Dave, jaký máš pohled na poslední jídlo, než jdeš na stage, co by mělo obsahovat, nebo i pití? A s jakým odstupem od stage by to asi mělo být? Hodně bych to směřoval stejně jak s tréninkem. Jaký jídlo si dáš před tréninkem, kolik toho před tréninkem vypiješ, ale rozhodně by mělo být lehce stravitelný. Mělo by v tu dobu možná i obsahovat jakoby, nechci říct minimum vody, ale neměla by to být prostě nějaká úplně řídká kaše třeba, když to řeknu takhle. Takže hlavně lehce stravitelný bílkoviny, za mě můžou být i nějaký tuky, ale za mě zase je to hodně individuální. Já bych to směřoval jako předtréninkový jídlo, když to tak řeknu. Jo? A nemělo by tě to ani nějak za mě zaplácnout rozhodně, protože skrze posing a skrze tady tyhle věci. Takže jídlo, který víš, že dobře trávíš, používáš celou přípravu, víš, že po něm nebudeš nafouklej, víš, že se po něm budeš cítit dobře. Jo? A samozřejmě ta skladba, jako už asi je to hodně individuální, ale zas na druhou stranu musí tam být sacharidy. Asi bych úplně jako samozřejmě, každý si sacharidy dává, že jo, protože to chceš naplnit, ale v rámci toho prostě ty glikovinové zásoby bys měl mít úplně plný, že jo, takže teď si tady položme otázku, jestli má smysl hodinu a půl před stage si dávat 100 gramů sacharidů, prostě má to smysl? Těžko říct. Myslím si, že pokud máš plný glikovinové zásoby, tak ve finále možná ani moc ne, jako no. Hele, já jsem si dělal vždycky, jakoby na to pumpování už jsem měl takový nápoj, byl tam Gatorade, byla tam sůl a byl tam nějaký pump, to znamená citrulin nebo arginin, většinou jsem dával kombinaci a nedával pochopitelně spoustu lidí, si všímám, že dává takový ty komplexní nakopávače a mají tam i kofein, takže většinou se pak potějí na pódiu. To jako tak, to v rámci a tady nějaký ten drink jako samozřejmě dává smysl, kde budeš mít nějaký rychle střelatelný sacharidy, kde budeš mít nějaký elektrolyty, kde budeš mít prostě všechny věci, které ti zajistí to, že prostě ten blood flow bude zajištěný, prostě roztažení cév jedno s druhým, jako tvorba oxidu dusnatého, tady tohle všechno určitě jakoby dává smysl, ale jako kofein, zase jako jo, kofein by měl být, že ti naopak ty cévy stahuje, takže já vždycky, když někomu říkám, tak hele, dej si nějaký pre-workout bez stimulantů, na který jsi hlavně zvyklý, který víš, že dáváš. A jako když ti někdo řekne, dej si jenom samotný citrulin, klidně jenom citrulin, jako nemusí být vyloženě jako pre-workout, ale myslím si, že nějaký stimulanty před tou stage úplně jako nemají smysl. Jako. Spíš naopak můžou být spíš kontraproduktivní. No. No. Jaký nejblbější věci jste kdy viděli v backstage těsně než jste na pódium? No, to jsem čekal, když se zeptáš tady, nahodíš tady tohle téma, co lidi dělají před tím. Ale víš, kde to nejvíc vidím, jakoby nebo viděl jsem to, i kde to nejvíc fičí, vždycky právě na jakoby Moravě, na republice, tady na těch, řekněme, soutěžích pro ty začínající cvičence, tam jsou vidět největší extrémy a i já, když jsem tak začínal, tak mě tak vedly brambůrky, nutelly, takové ty piká, ty sladké sladidla do kávy a do podobně, piškoty, čokolády, prostě brutální junk. Teď to tam dáš, naplníš, to vylezou žíly. Alkohol, šampáňa, vodky, tady tyhle věci. To se děje nejvíc tady. A když fakt jdeš na takové s těma profíkama, co pak závodí na Olympii, na Pro Qualifier,
Ti kluci tam sedí, má ten rýžový chlebíček, ten si kousne jenom, aby neměl hlad, a protože se nudí, pak jde, vezme vodu, vezme ten Gatorade s citrulinem, solí a jde se napumpovat a jde na stage. Protože přesně ty glykogenové zásoby má, formu má a prostě nějak to nekomplikuje. A pak na ten burger, na tu pizzu jde, až sleze z pódia z medailí. By mě zajímalo, jak ty to můžeš vědět. No nic. Ještě, pokud je to issue, že musíš splnit nějaký váhový limit, máš 2 dny do závodu a máš tam nějaký potíže. Jaký postupy, a dále ty s tím máš zkušenost, se dají dělat? Co, jo, já jsem teďka ještě střebával furt to, jak do mě šiješ dneska. Šlo mi o to stahování váhy jako na sílu, když prostě musíš kvůli nějakému svýmu limitu. Jaký způsoby se dají využít na tohle? A možná mluvte s vlastní zkušeností, nebo co jste tak slyšeli, viděli. Ale tak já, když jsem posledně stahoval váhu, tak jsem dělal kardio, takže jsem běhal po Monze. To se bavíme den nebo 2 do závodu, viď? Aha, den před soutěží, před vážením, to bylo 4 hodiny. Dával jsem horké sprchy, seděl jsem ve sprše, v bundě, v mikinách, ve všem, co jsem našel v oblečení, měl puštěnou horkou sprchu naplno, zavřenou koupelnu a tam jsem seděl, abych vykapával ze sebe pot. A bez jídla, bez vody a takhle jsem to stáhl za 4 hodiny, jsem stáhl 2,5 kila dolů. Máte nějaké podobné zkušenosti, kluci? Nebo jste si o nich slyšeli? A dávají vám smysl možná? Ale já jsem naštěstí tohle nikdy podstupovat nemusel, že jsem soutěžil vždycky jako fyzik a v Classic Physics jsem měl naposledy do limitu tolik kilo, že jsem naštěstí nic takového podstupovat nemusel, ale tak jako víceméně, jako co víc můžeš dělat, jako to, co říká Dan. Jo. Jako tam moc toho jako vymýšlet nejde. No. Už jsem to dělal 2krát. 2018 Evels do 80 a v loni do 90 na tu Olympii. Můj zvyk je vždycky poslední 2 dny do závodu, nebo den do závodu a závodní den se hodně věnovat sezení na záchodě. No to jsem se snažil, co šlo a prostě až mi šly oči z důlku. Jako. Já si jako, to udělám hezký, já se na to nachystám 2 hodinky klidně v klídku a sedím a jako snažím se. Ale to je jakože skvělá věc, by the way. A dokonce jeden kámoš mi dal, mám to ještě tady, já to nepoužil. Tyjo, je to nějaká tubička, nevím, jestli to máš dát jako zadkem do sebe, fakt nevím, já jsem neskušel. Ale že ti to má vyloženě vyčistit obsah střev. Že to není projímadlo, ale má ti to vyčistit fakt obsah střev. Že to je tyjo, někde z hodně východu a jeho závodnice to měla s sebou, když šla na mistrovství světa, ona to nepoužila. Já jsem se pak jednou bál, že to budu muset použít, tak mi to dal. Naštěstí jsem se tomu vyhnul. A ani vlastně nevím, jak bych to používal. No. Takže taky cesty spoustu. Tyva, okay. Kluci, já jsem tehdy navážil přesně 90,0. Já jsem si dokonce sundával hodinky a šel jsem jenom v trenkách na tu váhu a ta váha se hýbala a jenom jsem zadržel dech a tam padla ta 0, ten borec OK, tak jsem ho tam přeskočil dolů. Hele, stalo se potom ještě zajímá poslední věc. My už totiž budeme muset koukat na nějaký závody úplně náhodný. Mě ještě zajímá jedna věc. Staly se někdy, že na té váze se děly nějaký podvody? Jakože víš, že týpek vedle tebe nadvážil o 2 kila, oni ho stejně nechali jít a takovýhle věci. Nebo máte ty zkušenosti? Já totiž jo. To se mi nestalo, ale vím, no, že ty jsi to zmiňoval, ale mi se to teda nestalo, no, tak já jsem takhle jenom 2krát vlastně řešil váhu, když jsem stahoval, jinak vždycky jako v dolimitu mám taky sakra daleko. Já jenom co jsem, nebo viděl, slyšel teda, že si kluci dávají takový ty podpaty, jakoby nalepujou na paty, aby byly vyšší. Mě napadlo takovou. Aby naměřili víc a tím pádem, že jo, měli vyšší limit, takže že si podlapujou jakoby paty. A vlasy si gelují nahoru. No, to asi taky. Ty nic, Kubo, nemáš takovýhleho? Já jsem těch závodů tolik za sebou ještě neměl, takže ani jsem upřímně neslyšel o nikom, že by navážil, ale věřím tomu, že se to děje. Že... No, to se teda děje. Tak já mám 2 zkušenosti s tím, co mě teď napadají, možná jich mám i víc.
Jednou to bylo v době covidu 2021 a jeden závodník se nevešel do klasické kulturistiky asi o 2,5 kila, což je jako hodně. To je prostě v klasice už je to hodně. A výšku a váhu mu zjišťovala šéfová svazu tehdejší. A jelikož chtěla mít víc závodníků, tak nad tím mávla a OK, v pohodě, jdeš. Další zkušenost byla teď posledně, to jsme byli ve Vídni na závodech nebo kde a bylo to de facto klasická kulturistika, klasik fyzik, bylo to v jiné asociaci, tam se to bylo pojmenované jinak. Každopádně pointa je stejná. A oni nám mají zjišťovat výšku a váhu a zjišťovali nám jenom váhu. A výšku jsme jim nahlásili. Jo, takže já nevím, jestli tam pak zvítězil mi na závodech týpek, co teda bych čekal, že bude v open bodybuildingu, jo, a nevím, já nevím, jestli jakoby podváděli oni nebo ne. Doufám, že ne, ale zadá ti to jakoby pochybnostem minimálně, takže tady ty věci se dějou a hele, možná to ten týpek dal, jako já fakt nechci nikoho obvinovat, to je to poslední, jenom máš lepší pocit, když víš, že ty věci jsou jako čistý a tu jistotu jsem neměl. OK? Tak jo, my jdeme koukat na závody. Máte něco, co byste ještě chtěli doplnit? Nic? Tak jo. My se s vámi loučíme. A mějte se, kluci. Mějte se lidi. Čau. Čau. Pište na další epizodu, co by vás zajímalo, co byste chtěli vidět a my to stejně neuděláme. Takže čau. Přesně tak. Čau. OK, máme. A my tady zůstáváme, ne? Takhle. Jo.